Otevři. To jsem já. Nedělej fory, Blážo. Blážo. Já ti dám fory, ty neřádnej jeden. Ještě jednou se to ukáž a uvidíš. Píťo, trhej. Koukat si tohle, jdu za ním. Pobož se. Bych tě nohy musela přerazit, jestli tam jen vezeš. Co bys tam co chodila, co? Jinak se sám přizná. A k čemu furt, prosím tě? Jen se z mrtvolu. Cože? Máš teď pokoj a vyprti se na ní, pojď se. Puste mě na nějaký zaškrtím. Tohle o mý holce. Jen pojď. Ty myslíš, že se tě někdo lekne? Čuchni, smrdí krychovem. Držte mě. Tak kde jste? Držte mě. Nebo z ní udělám dvě. Ještě vosklivější. Radši budu do smrti se je potně. Ježiši Kriste. A teď sleduj. Ne, to je moje parfante, jeden dej to sem, ty neráde jesosnej, všetko mi berou parkanti. Ja pusťať, kde mám to autičko, kde mám to, aha, ja. To jsou teda fory. Já se vám divím, taková stará, že se nestydíte trošku. Ale to je na Blážo, na vaše štěstí. Doktore, kadle, na Mařenku, na Blážu, na štěstí. A tohle, doktor, je u nás furt. Když já si tady připadám spíš jak kročitel divý zvěře, než jako milující dcera. Ta u nás je takovýho řevu, že si sousedí budou myslet, že vás tady snad mlátí. To už neví, jak jste mě bavili, tak radši budu do toho síbrťáku nestat. No taky není všecko. Majetek. Ty mlč, ty tomu tak rozumíš. Máš místo mozku zpěva kostku. Dovol. Taky pak dovol. Ty jsi kabrňák. A ty než minimum ti ještě přidám, aby si měla proč. Ale co je to venku za davy? Kde jsi byla? Poza vencou přece. Budeš to povídat, dá to na ní. Ano, furt si koval, že si Venca bere tu paní inženýrku z Prahy, kdyby si taky držela hubu. Stejně znásilňovali jako vy Josefa doktora. Co si to dovoluješ říkat takovýhle věci? Mamo, nebuď se, já mu ještě přidám jednu. Co budeš to co? To tě radši zabiju. Ráže na domu. Aninko! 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 To je jedno. Myslíš, že se tě bojím? Myslíš, že se tě bojím? Veď se furt mám. Že jo, určitě. Hnedečku. No to. Tohle. Promiň, soudružko. Promiň. Já ti dám. Promiň. Za co? Už se berou!